Dnešní soudní pře může přijít mnoha lidem blízká. Minimálně těm, kteří někdy v životě bojovali s nadváhou. Milovníci jídla vědí, jak je těžké odříct si dobré sousto, ale na druhou stranu, kdo by chtěl nosit kila navíc? Jak je známo, nadváha může způsobit zdravotní potíže, ale může také zkomplikovat hledání nového zaměstnání. S tím se setkala i hlavní hrdinka našeho příběhu. Rozhodla se vybojovat si nové tělo, nový život a zejména zdraví. O pomoc požádala odborníka, o němž se domnívala, že své práci rozumí a že jí s nelehkou cestou hubnutí pomůže. Měla ovšem smůlu a s pomocí jeho dietního plánu si pomohla jen k dalším kilogramům navíc. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci žalobkyně Zity Klímové proti žalovanému Lukáši Zemanovi dle ustanovení paragrafu 2950 a paragrafu 2956 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní žalobkyně, postavte se. Vytrváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji ráda pozměnila, doplnila? No, ano, trvám, měl by být potrestaný za to, že to spackal. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Zita Klímová je mladá maminka, která by se nyní krátce po mateřské dovolené ráda vrátila do práce. Už od dětských let byla, jak se říká, krev a mlíko a v těhotenství nabrala ještě pár dalších kilo navíc. Vyzkoušela spousty způsobů, jak se kilogramu zbavit, ale nic nezabralo. Zita je ovšem tvrdá bojovnice, která se nevzdává a nikdy ji někdo hází klacky pod nohy. Co bych tomu měl říct? Za mě jsem profesionál, svoji práci jsem odvedl na 100%, no a Zituška musela můj jídelníček porušovat, jinak to není možný. Jediná možnost je, že je z jiné planety. Pane žalovaný, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k podané žalobě? Souhlasíte nebo nesouhlasíte? Žalobou absolutně nemůžu souhlasit a všechno to je z její strany výmysl a já jsem odvedl svoji práci na 100%. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Ráznost tady, plně, bude se mít. Lukáš je sportovec tělem i duší. Věnuje se bojovým sportům, pracuje jako trenér fitness a výživový poradce a k tomu je majitelem menší posilovny, která je ve městě oblíbená a hojně navštěvovaná. Řídí se heslem, každý i ten nejmenší pohyb ti dává náskok před těmi, kteří sedí na gauči. Rád podá pomocnou ruku každému, kdo se rozhodne změnit přístup ke svému tělu a životnímu stylu. Já jsem mu věřila, proto jsem k němu chodila, ale kdybych věděla, že to je takovej packal, tak bych k němu nikdy nešla, radši bych si našla někoho jiného. Tohle tomu dám opravdu sežrat. Pane doktore, prosím, předneste žalobu. Vážený soude, žalobkyně se u soudu podanou žalobou domáhá částky ve výši 33 500 korun českých, představující vynaložené náklady na stravovací plán a 60 tréninků po 500 korunách poskytnutých žalovaným a částku ve výši 100 000 korun českých jako nemajetkovou újmu za způsobené duševní a emocionální bolesti s tím, že žalovaný nedostál svým slibům. Žalobkyně si u žalovaného objednala stravovací a cvičební plán, aby byla připravena si po mateřské dovolené hledat nové zaměstnání. Žalobkyně je obchodní zástupkyní, což je pracovní pozice, která si žádá reprezentativní vzhled. Žalovaný inzeruje a slibuje zaručené výsledky, pokud se klient svěří do jeho rukou. Žalobkyně se s důvěrou na žalovaného obrátila, avšak nejen, že kýžené výsledky se nedostavily, naopak došlo ke značnému nárůstu váhy. Žalobkyně proto žádá vrácení vynaložených nákladů a nemajetkovou újmu, která jí byla způsobena neodborným přístupem žalovaného. Děkuji. Děkuji vám. Tak, paní Klímová, postavte se. Zajímají mě tedy vaše argumenty, můžete se ke všemu vyjádřit. No tak já vím, že vy třeba nemáte problém s váhou, ale u mě celý život prostě ten problém je a já jsem chtěla tady od pana žalovaného jaksi pomoct, ale to nedokázal, že jo.
To znamená, že máte nějaká kila navíc a nedokážete se jich zbavit. To ale není hlavní důvod, proč jste podala tu žalobu. Je to ten důvod. Já jsem na ně spolehala, já jsem věřila tomu, že mi pomůže, proto jsem tam za ním přišla, že? Dobře, takže abychom si to trošku objasnili. Vy máte, jak už jsem řekla, nějaké problémy, nebo se domníváte, že máte problémy s nadváhou a jaksi obrátila jste se na pana žalovaného, aby vám pomohl jako výživový poradce? Ano, chtěla jsem od něj nastavit výživový plán, abych mohla zhubnout. Jak jsem říkala, už dlouho mám problémy s nadváhou a on, jsem slyšela, že je profesionál, dostala jsem na něj číslo od své kamarádky. Je to tak. Prostě jsem se mu ozvala, doufala jsem v to, že je dobrý. Proč jste si vybrala pana žalovaného zrovna jeho služby? Jak jsem říkala, právě od kamarádky jsem dostala telefonní číslo. Ona vlastně chodí tam do arény, kde vlastně Lukáš teda taky cvičí, kde... Je to moje. Arény, do jaké arény, paní Klímová? Aréna se tomu tak říká, ono to je vlastně fitness centrum, ale ono se tam chodí i boxovat, oni tam hodně i boxují, tak tomu každý říká aréna. Jakým způsobem jste tedy oslovila žalovaného? Předpokládám, když jste měla telefonní číslo, tak jste mu zavolala. Ano, zavolala jsem mu, domluvili jsme si schůzku u něj ve fitness centru, kam teda jsem následně přišla a tam jsme poté teda probírali ten plán. Domluvili jste si nějaký rozvrh lekcí? Ano. Ano, domluvili jsme se, že budu docházet 4x týdně, s tím teda, že budu muset úplně změnit celý svůj život, jídelníček, zvyky. Tak to je holka. No, ale tak to, je holka. To prostě takhle jako... Je to v pořádku, tak to je v pořádku. Se omlouvám, jsme to trošku stoupili, jestli to... Můžete se omluvit, pane žalovaný, možná se zle podívám ještě několikrát, pokud budete vyrušovat. Pokud nebude stačit tento můj zlý pohled, tak vám následně udělím pořádkovou pokutu, pokud budete přerušovat. Jsem s tím srozuměn. Berte to na vědomí. Tak, paní žalobkyně, je to vše, co jste soudu chtěla sdělit? Myslím si, že by měl pikat za to, že to spackal. Dobře. Dobře, děkuji vám, paní žalobkyně. Můžete se posadit. Paní doktorko, předneste vyjádření k žalobě. Děkuji. Vážený soude, žalovaný s žalobou zásadně nesouhlasí a považuje ji za absurdní. Žalovaný do jisté míry garantuje dosažení dojednaných výsledků s menšími odchylkami způsobenými individuálními okolnostmi. Avšak to pouze při striktním dodržování výživového a cvičebního plánu. Žalobkyně si nárůst váhy způsobila sama a podání žaloby je pouze projev její frustrace. Žalovaný dále odmítá vrátit žalobkyni náklady za své služby, které řádně dodal. Žalovaný nemůže nést odpovědnost za to, že se žalobkyně jeho radami zjevně neřídila. Děkuji. Tak, děkuji vám. Tak, pane Zemane, postavte se. Vy jste se snažil už před soudem sdělovat jakési argumenty v těch diskuzích, které byly soudem nevyžádané. V tuto chvíli vám dám prostor, abyste se mohl ke všemu vyjádřit, k celé žalobě, ke všemu, co jste slyšel z úst paní žalobkyně teď na místě. Nicméně, předtím vás požádám, abyste si vytáhl ty ruce z kapes a zaujal nějaký postoj, který je adekvátní a slušný vůči soudu. Jo. A pak se zeptám, máte problémy s očima? Ano. Krvácejí mě oči, když ji vidím. Tak jsem to zrovna nemyslela, pane žalovaný. Pane Zemane, já hovořím v tuto chvíli takto s touto předehrou o vašich slunečních brýlích. Zdali je potřebujete mít... Dioptrické brýle. Na hlavě jsou dioptrické, máte tam dioptrie, potřebujete je? Ano. Já jen pokud by vám padaly z hlavy a vy byste se po nich chtěl nějakým způsobem takzvaně vrhat, abyste si neublížil. Vrhat? Takže bude lepší. Podložíme je. Výborně. Takže prosím, můžete soudu sdělit své argumenty? Celý ten soud, to je podle mě absolutní nehoráznost na moji osobu a můžu říct, že mě to i nejenom uráží, ale pošpiňuje moji pověst. Jelikož Zituška nejenom, že dobrý, tak chodila cvičit, ale na 100% to nedodržovala můj jídelníček nastavený. Dobře. No to jsem dodržovala. Tak, k tomu se dostaneme, pane... Dodržovala jsi to? Pane Zemane, k tomu se dostaneme. Jedna konkrétní otázka. Jak dlouho vlastníte fitness centrum? Tak zhruba
Předtím jsem to měl nějak pronajatý, 12 let. To je moje miminko. Dobře. Jaké služby konkrétně v tom fitness studiu nabízíte? Tak je tam klasický fitko, jako činkárna. Pak tam máme skupinovky, skupinový lehce, je tam právě ring, je tam MMA klec, takže tam chodí jenom nejenom boxéři, je tam třeba fitboxing. Pak tam tady samozřejmě solárko, jako všude. Vy tam působíte víceméně jako jakýsi coach, jakýsi trenér. Je to tak. I výživový poradce. To všechno, tyto služby máte na starosti pouze vy sám? Já jsem tam šéf. Je to teda moje. No a mám pod sebou, mám lidi, mám tým, jo, protože někdo dělá skupinovku, někdo dělá třeba power jogu, někdo se stará o bar. A mám tam samozřejmě trenéry, fundovaný trenéry, který já si vždycky vyzkouším, než je přijmu. Takže jsou stoprocentní, že ovládají svůj obor. No a ty trenéři mají klienty. Dobře, takže každý trenér má svého klienta. Vy jako trenér jste tedy získal jako klientku paní Žalobkyni. Z toho důvodu, že se na vás obrátila. No. Ten kompletní plán úbytku její váhy, to jste sestavoval sám? Osobně. Je takzvaně šitý na míru každý dietní plán? Úplně přesně, protože záleží, jestli to je chlap nebo to je ženská, kolik je vlastně věková hranice, jakou mají, já nevím, fyzickou zdatnost, práci a tak dále, tak dále. Těch faktorů je, řekl bych, řada, abych pak postavil přesně na míru jídelníček a trénink. Dobře, takže no. Neexistuje žádný univerzální jídelníček ani trénink. Vše je tak jsou určitě metody, nebo co se třeba jí před tréninkem, po tréninku a tak dále. To tam je, ale jinak to je přesně přímo hodnoty třeba bílkovin, sacharidů, tuku, je všechno postaveno přesně na toho člověka, toho jedince. Jak dlouho k vám paní Žalobkyně docházela? 3 měsíce. Očička. Pak došlo k nějaké dohodě, že to ukončíte, nebo... Samozřejmě, když to k ničemu nevedlo a přibírala, protože žrala a prasila, takže samozřejmě jsme to ukončili, protože já jsem to neměl nervy, samozřejmě. Asi teda Zitučka pak taky ne, ale jako kam by to rád z toho důvodu, že se nedostavovaly takzvané výsledky, tak jste se dohodli na tom, společně ukončíme jste se dohodli, že to adios, ukončíte. Jasně. Kdy nastal problém, podle vašeho názoru? Problém, ze začátku si myslím, že to dodržovalo, tak samozřejmě, když se něco nastaví. Jinak teda já nastavuji vždycky, aby to bylo větší výdej než příjem, což jsem nastavil hnedka na začátku a najednou asi za 3 týdny kolik? Tituško, 4 kila byly dole, jak je to možné? 4 kila byly dole, no a pak se nám to zastavilo a začalo to stoupat. Já říkám, Zituško, jak je to možné, že najednou se to začalo stoupat? Všechno dodržuješ? Dodržuju na 100%, nikdy jsem neujela. Sám za sebe můžu říct, že pokud by tomu tak bylo, tak je z jiné planety. Jinak to není možné. Sám se z jiný planety, prosím tě. Už se vám to někde stalo? Stalo, ale ne, že bych za to mohl já, vždycky klient, anebo že byly nějaký zdravotní, řekl bych třeba hormonální poruchy, víceméně. To znamená, že vy dokážete okamžitě identifikovat, pokud klient takzvaně nedodržuje vámi nastavený jídelníček, pokud klient nedodržuje výdej kalorií, tak to dokážete poznat? Na začátku je konzultace. Třeba hodinová, kdy já zjistím o klientovi veškeré informace, jestli prodělává nějaké nemoce, nebo měl, jaký bere léky a tak dále. A na základě toho se pak teda vypracuje nejdřív ten plán. Takže když vím, že ten člověk je zdrav a tak dále, znám jeho minulost, vypracuju plán, kde základ větší je výdej než příjem, tak to jde dolů. Ale pokud to nejde dolů, tak hledám proč. Samozřejmě, proč? Tak, proč to nejde komunikoval dolů? Jste s paní Žalobkyní o tom, proč? Mně to bylo jasný, ale takhle, já jsem ještě říkal, běž doktorovi, pokud to dodržuješ, běž doktorovi, jinak to není možný, aby to nešlo dolů. Proč? Proč? To odmítala, že tam nejde, že to dodržuje a prostě no, takovýhle nějaký na mě rozjížděla svoje atrakce. Nesmysly. Jo. Takže to jsem jí doporučil. Dobře, a ve chvíli, kdy ta váha stagnovala nebo šla nahoru, jak jste řekl, tak už jste se potom dohodli, že nebudete dále pokračovat. Po těch 3 měsíci, já už jsem mi říkal, že dřív to ukončíme a Zituška, nevím, proč vůbec tam vzala ty 3 měsíce u mě. Já už jsem na to neměl nervy, když už se mě začala hát, což mi bylo jasný. Já jsem ti nelhala, dodržovala jsem to. Tak, já se tě zeptám, jaký jedla sídlo před tréninkem 2 hodiny?
Si nespomínám. To si nespomínáš, 3 měsíce si jedla stejné jídlo. 3 měsíce si jedla stejné jídlo, 2 hodiny před tréninkem, nespomínáš si? To je vynikající. To je zajímavý. Máš nějakou špatnou paměť asi, ne, očičko? Toto mě bude stačit. Neví, nemusíte nemusíte pokračovat v tuto chvíli dál. Děkuji, mě to stačí, můžete se posadit. Díky. Pane doktore, máte otázky k panu Zemanovi? Ano, děkuji. Tak prosím. Tak, pane žalovaný, vy se k celé té věci stavíte takovým zvláštním způsobem. Velice nelichotivě se vyjadřujete o mé mandance. Opravdu se domníváte, že nenesete žádný díl viny? Ne, nedomnívám. Jsem 100% si tím jistý. Jak se omlouvám, za dva dny mám závody, takže jsem trošičku mám míň cukru. Víš, co to znamená míň cukru mít? Tak si zobněte cukr, budeme pokračovat. Nechte to na mě, pane, jo? Pane doktore, já vás požádám přesně, abyste nenabádal pana Zemana vůbec k ničemu. Vy buďte potichu, nikdo se vás na nic zeptal. Striktně klaďte otázky a vyčkávejte odpověď. Jistě. Chovejte se profesionálně, pokračujte. Jistě, pardon, nechal jsem se unést. Řekněte mi, pane Zemane, uvědomujete si vůbec plně tu situaci, že má klientka prožila díky tomu vašemu, řekněme, speciálnímu plánu poměrně silné psychické trauma? Mýmu speciálnímu plánu, který byl na 100% nastaven správně, a jestli měla psychické trauma, dobře jí tak, holčičce, může se to sama. No. Já si za to můžu. Může se to sama, protože teď se přiznal, paní soudkyně, přiznal se k tomu, že to udělal všecko záměrně. Můžeš si záměrně za to sama. Záměrně mi vypracoval špatný jídelníček. Kolik klientů dosud vyhledalo vaše služby? Stovky. Stovky. Dobře. Tisíce možná i. Tisíce. Dobře, děláte to evidentně dlouho. S jakou odezvou se vaše služby setkaly? Máte nějaké pozitivní reference? Že bychom řekli na procenta? Můžeme říct procenta? Řekněte. 99% úspěchu, 1% bylo, že pokud teda měli nějakou poruchu, ano. A nebo pokud to nedodržovali, ale když už jsem viděl, že to nedržujou, řekneme, tak jsem řekl na rovinu, ale co bychom se trápili, půjdeme od toho, ne? Takže se to ukončilo. Takže můžu říct, že to bylo, až teda byla nějaká, nebyla ta porucha, tak... Dobře, 100%. Takže máte 99% úspěšnost, to vám teda gratuluju upřímně. Řekněte mi, vyhledává vás primárně ženská klientela? Na půl. Na půl. Dobře. Zkuste nám jako profesionál sdělit, je komplikovanější hubnutí u mužů nebo u žen? To je individuální, kdybych to řekl by všeobecně, tak samozřejmě žena má trošičku s tím větší problémy, protože má v sobě estrogen a mužský hormon je testosteron, takže vlastně i nárůst svalové hmoty a úbytku tuku je trošičku složitější a ty metody jsou malinko jiné než třeba u chlapa. Jistě, souvisí s tím vrozené dispozice, věk. Je tam toho víc, samozřejmě. Chápu, chápu. Dobře, to jsem rád, že to sám zmiňujete. No. Zrekapitulujte prosím to, co už jste říkala paní soudkyni. Jak vlastně probíhá ta první schůzka, to první setkání s klientem? Jaký je ten postup? Tak, postup je, samozřejmě první si mě musí vybrat. Pak si uděláme takzvanou konzultaci, která já to nestanu na hodinkách, může to být půl hodiny, může to být hodina. A já potřebuju, když to vezme třeba ze Zitušky, dostat co nejvíc informací, jak vlastně, jak probíhalo třeba dětství, jak sportovala, nesportovala, jakou má práci, rodiče, prarodiče, ano. Jaký bere léky. Prostě čím víc informací pro mě, tím líp, abych mohl vypracovat ten plán. Jistě, vytvoří se taková fitness anamnéza. Tak, na základě toho, ano. Můžu ještě, na základě toho, já vypracuju plán, jak jídelníček, posléze ten trénink, ten se vypracuje, řekl bych, úplně spíš jenom se narýsuje, tak nějak, protože já s tím člověkem ten trénink musím projít od začátku, ty cviky a tak dále, tak dále. Ano. Ty první tréninky to já vlastně jakoby spíš zkouším, jaký cviky a jaký ten trénink na ní nastavit. Tak ani, výmučení, není že jo? Není možný strojový trénink, že jo, tady se pojede se bench, tlaky a tak dále. Ne. Každý je individuální, třeba někoho začne bolet rameno a tak dále, tak dále. Takže... Rozumím, rozumím, dobře. Jo? Stejně to bylo pravděpodobně i s mojí klientkou. Je to tak? Je dobře. To tak. A řekněte mi, jak rychle se dostavují obvykle první výsledky? Tak třeba po tom týdnu už se malinko začne něco dít s tím tělem, jo? Protože najednou člověk má najednou nějaký výdej energie, který neměl, a sníží se mu příjem, takže automaticky tělo reaguje. Ale můžu říct třeba jako měsíčně, baj v oko,
4-5 kilo, aby šli dolů, aby to prostě jakoby nebylo závadný pro organismus. Dobře, dobře. Jo? V rámci toho jednoho neúspěšného procenta těch klientů, kteří nejsou spokojení, se vám mohlo tedy stát, že by ten váš sestavený jídelníček byl, řekněme, neefektivní. Ne, ne, ne. Vy jste asi neposlouchal na začátku, jak jsem říkal, že to jsou lidi, kteří mají nějakou hormonální poruchu, nebo to nedodržovali. Dobře, takže vylučujete, že byste to mohl sestavit špatně, že by to nemělo žádné výsledky. To popíráte. To není možné u vás. Já se ptám. Jo, já malinko se musím takový sklidnit. Ano. Ano, sklidněte se, odpovězte v klidu. Ano. Ano? Ano. Řekněte mi tedy, v případě, že se u toho klienta projeví ona hormonální porucha, kterou jste zmiňoval, proč tedy toho klienta nepošlete k doktorovi? Nebo k odborníkovi, k lékaři, nebo respektive... Také jsem to zmínil. Možná, ano, vy jste to zmiňoval, ale proč jste to neudělal, já to dopovím, proč jste to neudělal v případě mé klientky? Proč jste paní Klímovou neposlal k odborníkovi? Poslal. Neposlal. Poslal. Ne. Dobře, tady máme tvrzení proti tvrzení, to je zcela evidentní. Pěkně kecáš. Omlouvám se, zapomněl jsem si to nahrát. To mě nenapadlo, že bych to měl nahrát. No. No, příště si, abych to nahrával snad. Možná by to nebylo od věci. Dobře, každopádně my tvrdíme, že vy jste ani při první schůzce, ani při dalších schůzkách odborníka, lékaře mé klience nedoporučil, což je zásadní problém, ze kterého vzniklo to, že vaše seance byly naprosto neefektivní. Děkuji, nemám další otázky. Paní doktorko, máte-li otázky, tak prosím, můžete začít. Velice ráda, takže pane žalovaný, po tady podrobném výslechu mého kolegy, kdy myslím, jste to velice dobře vysvětlil, možná můj kolega úplně neposlouchal, nicméně, abychom ho uklidnili ještě dál, že jste skutečně fundovaným trenérem a výživovým poradcem. Mohl byste sdělit soudu, jaké je vaše vzdělání v tomto oboru? Mám certifikace trenér třetí třídy atletiky, trenér dvojky fitness, kulturistiky, výživový poradce, trenér dvojka kickboxing, MMA, spinning, body spinning. Tak to, bys tomu měl ale rozumět, ne, když máš takových certifikátů. Vy jste mi před tímto líčením sdělil, že celý ten váš fitness program, tedy nebo ten program, který jste tady nastavil, i zároveň pro paní žalobkyni, je postaven na takové velice banální, ale velmi účinné metodě. Můžete to osvětlit, soudu? Jsem to říkal, je to úplně logický, si zamyslíte, když máte větší výdej, víc vydám než příjmu, co se bude dít s tělem? Samozřejmě váha půjde dolů. Logicky, ano. Takže to není pouze o nastavení správné výživy. Samozřejmě je, ale když už něco začne někdo dělat výdej, pokud bude ten člověk jíst jakoby stejně nebo to malinko jenom upraví a bude mít nějaký najednou výdej, tak se něco děje. Začne třeba jezdit běhat, jezdit na kole, tak už je prostě ten větší je výdej než příjem. Ale samozřejmě výživa je na prvním místě. Samozřejmě. Takhle, domníváte se, že tahle zkušenost vás vedla k tomu, že paní žalobkyně toto vše porušovala? Naprosto. Tak to tedy nastavil? Naprosto. Dobře, vážený soude, já zde mám přesný výživový plán, který vlastně sestavil můj mandant paní žalobkyni. Mohla bych prosím krátkou cestou soudu předat? Přistupte. Děkuji. Děkuji. Pane doktore, chcete nahlédnout? Tak, děkuji vám. Můžete se vrátit na místa. Děkuji. Dobře, bude založeno jako listinný důkaz. Jako podpůrný listinný důkaz. Dobře, já bych chtěla jenom zdůraznit, že pokud by někdo pochyboval, nějaký odborník, o správnosti tohoto programu, tak bych chtěla ubezpečit, že skutečně je funkční a správný tak, no, já jak jsem teda nastaven, jak má být. Děkuji, nemám další otázky na mého mandanta. Děkuji vám, můžete se posadit. Paní doktorko, máte otázky k paní žalobkyni? Ano, velice ráda. Postavte se. Tak, paní žalobkyně, vy jste tady soudu sdělila, že jste navštěvovala mého mandanta po dobu 3 měsíců. Ano. A celkem jste tedy, proběhlo tedy u vás 60 tréninkových lekcí, což je poměrně dost. Můžete soudu sdělit, proč jste tedy byla nespokojená? No tak ze začátku to docela fungovalo, to cvičení první 3 týdny, že bylo docela v pohodě, ale pak
to začalo nějak narůstat, nevím z jakého důvodu. Nevíte z jakého důvodu, takže dobře, když jste, to je jednoduchá otázka, když jste nebyla spokojená, tak nerozumím tomu, proč jste tento celý program dokončila až do konce, proč jste jej nepřerušila? Já jsem si myslela, že se to třeba nějak změní, že jo, já nejsem profesionál, to on má vědět, že jo. Jo, já myslela, třeba... že když se budu řídit podle jeho rad, že to prostě bude fungovat, že jo, dřív nebo později. Že přestane žrát a prasit. Došlo k nějakým dílčím výsledkům tedy? Můžete to teda... No ano, za ty první 3 týdny teda jsem zhubla 4 kilogramy, ale pak už to šlo jenom nahoru, ta váha. Hledali jste nějakou chybu, nějaké řešení toho, no. Proč se tomu tak stalo? No asi vlastně jo. Hledali jste, jak jste hledali, prosím. Konkrétně chci slyšet vaše stanovisko. No tak asi mě k tomu doktorovi posílal. Prosím? Já jsem asi špatně slyšela. Já jsem si teď vzpomněla, jak jsem říkala, každý se může splíst, každý může zapomenout, nikdo není neomylný. Takže ve skutečnosti to můj mandant tedy sám sdělil na začátku tohoto jednání, Větuško. Že vás k lékaři, to byla první věc, kterou sdělil, že vás poslal k lékaři. Vy jste tedy obvinila mého mandanta ze lži. Tak ještě řekni všechno, jak to je v kompletu a... Všem ušetříš tady čas. Všichni já jsem domů. Všechno dodržovala tak, jak mělo být. Tohle jediný, na to jsem prostě zapomněla, co se doktora? Stát může. Doporučila jsem ti doktora? Ale jsem si trošku zapomněla, ty jsi nikdy úplně na nic na to zapomněla. Nejdůležitější věc u tohle soudu, ty jsi taky určitě někde na to zapomněla. No, tak aspoň to všichni tady slyšeli. Paní doktorko, máte další otázky? No, já jsem ráda, že si tady paní žalobkyně opět vzpomněla, možná, že si také vzpomene na to, jestli lékař určil, že má určité zdravotní problémy. To tak to ne, právě že lékař byl spokojený svým zdravotním stavem, jakože tam je nějaká nadváha, ale jinak jsem byla zdravá jako řípa. No, tak je skutečně těžké uvěřit, že vás paměť nesklamala i v případě dodržování výživového plánu, který se stavil zde právě můj mandant. Děkuji, nemám další otázky. Pane doktore, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, děkuji. No tak v současné době jsme pod tlakem, všichni jsme, žijeme v návalu informací, takže je naprosto běžné, že občas nám něco nedůležitého vypadne. Nedůležitého? Stává se to, nepřerušujte mě, prosím, tady nejsme v činkárně, ano. Dobře, ale to je důležitá věc. Pane doktore, já už jsem vás jednou vyzvala, abyste zachoval profesionalitu. Pokračujte. Čili ta informace mohla opravdu vypadnout i mé kolegyni, což se stalo. Navíc je trošku nervózní, je z celého řízení trošku nesvá, takže možná se i párkrát přeřekla. Každopádně fakt je ten, že vy nesete jaksi následky za pochybení pana žalovaného i v tomto okamžiku. Vy jste se totiž ucházela o lepší pracovní pozici a to byl vlastně jeden z důvodů, proč jste vyhledala jeho pomoc. Je to tak? Ano. Dobře. A řekněte nám, o jakou pozici se jednalo, prosím? A tak já jsem se ucházela o místo obchodní zástupkyně v jedné kosmetické firmě zaměřené na ženy. Ano. A jaké byly ty podmínky pro přijetí? Komunikativnost, vstřícnost, ochota a taky teda už mi naznačila při výběrovém řízení paní manažerka, že i nějaký to kilo bych měla schodit. No, teda. Takže zjednodušeně řečeno, byl tam i požadavek na, řekněme, atraktivní postavu. Ano. Nebudeme si nic nalhávat. Jde tedy o to, že ta společnost samozřejmě prodává jisté výrobky a potřebuje mít své obchodní zástupce jaksi v reprezentativní kondici, že? Logicky. Dobře, vy jste se o to snažila, proto jste nastoupila na tu kůru tady k panu Zemanovi. Řekněte mi, byla jste nakonec přijata? Bohužel, právě mě nepřijali a teďka jsem skončila na pracovním úřadě díky němu. Dobře ti tak, holčičko. No, dobře ti tak, tak to je přesně, já vám to říkám celou dobu, on to prostě udělal na schvál. Čili v tom odůvodnění předpokládám, že nestálo to, že máte jaksi kila navíc, že to si předpokládám společnost takového typu nemohla dovolit. Ano, oni mě poslali vlastně e-mail s tím teda, že dali přednost jinému uchazeči o to místo, ale teda jako nenapsali to tam přímo, že? Který měl lidskou postavu. Ta manažerka teda. Lidská postava. Mi to řekla tak nějak mimo, no, jakože ne úplně přímo, ale... Tak, vynikající. Ale řekla. Děkuji, nemám další otázky. Tak, děkuji vám. Můžete se posadit.
Soud pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává svědkyni Jarmilu Pecháčkovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak tady Zita je moje dlouholetá kamarádka a tohodle podvodníka znám samozřejmě koho? Také. Koho? Co jsi říkala? Slyšel jsem dobře, řekla mě podvodníka? Dobře to řekla. Nikdo tady na to nereaguje, že mě řekla podvodníka? No, taky seš. Přesně tak. Já jsem podvodník a tady se mě... Takže já se můžu tady nechat urážet? Tak, to není urážka, že? Pane, to není urážka, že jsem podvodník. Pane žalovaný, nemusíte mě vůbec k ničemu dost, paní žalobkyně. Pardon. Já tady řekla, zásadně jsem podvodník. Pane žalovaný, nemusíte mě vůbec k ničemu vyzývat. No, já si ten pořádek v soudní síni srovnám sama. Dobrý. Nebaví tady vůbec. Pane žalovaný, postavte se. Postavte se. Pane žalovaný, nenuďte mě k tomu, že vás požádám, abyste opustil tuto soudní síň, protože je možnost, že můžeme toto jednání dokončit bez vás. Trošku tlak jde nahoru, si vidíte, už tady srdce tepe. Pane Zemane, věřte mi, že dokážu přečíst řeč těla, ano. Ale v tuto chvíli mě to nezajímá. Co mi chcete sdělit? Já vás požádám, abyste se uklidnil, abyste nevyzýval soud, co má a nemá dělat, opakuju to podruhé. A pokud budete přerušovat soudní jednání, buď vás tedy vykážu, ano. Nebo mám možnost ještě i jednání přerušit. Chcete zůstat? Můžu se napít? Já bych v krku. Tak, pane Zemane, já vám uděluji pořádkovou pokutu za nerespektování soudu ve výši 7000 korun. Posaďte se. Sedmička, šťastný číslo. Díky. Paní svědkyně, jak dobře se znáte s paní žalobkyní? Známe se velice dobře, známe se už od základní školy, jsme nejlepší kamarádky. My jsme to neměli společně moc lehký už na základce. A proč? Tak já jsem byla o rok starší než všichni ostatní, ne že bych se nějak špatně učila, ale prostě jsem šla o rok později, no a Zita už na základce bojovala s killama navíc. K čemu docházelo? Takový ty dětský narážky, znáte to, skoro šikana. Tuto šikanu škola řešila nějakým způsobem, oficiálním způsobem? Právě že vůbec. Všichni se to snažili nějakým způsobem přecházet, ignorovali to až do té doby teda, než přišla ta písnička, ta přezdívka. Přezdívka? Mhm. Někdo tam tenkrát přišel, jak jsem říkala, s písničkou a ta se jmenovala Zita Obezita. Chytila se docela rychle. A neměla potom jednoduchý, táhlo se to s ní až na gymnázium a dodnes jí tak občas někdo říká. Tak paní žalobkyně tedy tou přezdívkou trpí dodnes? Ano, přesně tak, akorát, že už je to dospělá rozumná ženská, takže se s tím tolik nepere, ale tehdy se mi tolikrát pobrečila na rameni. Tak dobře, děkuji vám, paní svědkyně, mně to bude stačit. Pane doktore, navrhl jste předvolání svědkyně, začněte s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, řekněte prosím soudu, kde pracujete? Pracuji jako zástupkyně jedné kosmetické společnosti. Ano, tady můžeme říci, já to samozřejmě vím, že to je ta sama společnost, ve které se moje mandantka ucházela o zaměstnání, je to tak? Ano, přesně je to tak, dokonce jsem Zitu doporučila i já své šéfce, protože jsem věděla, že někoho zhání a Zita byla vhodná kandidátka. Dobře, vy jste znala dopodrobna podmínky pro přijetí? Ne úplně, ale vy teď myslíte asi, jak vhodná kandidátka měla vypadat. Ano. Myslíte tedy asi její váhu a že by měla trošku shodit. To jsem úplně nevěděla zcela, ale i kdybych to věděla, tak bych Zitu doporučila. Myslela jsem si, že ty kila lehce zhubne, jistě. Že to bude pryč. Důležité je tedy říci pravdu, že vy jste byla ta, kdo jaksi doporučil pana Zemana mé klience. Řekněte mi, proč? Ano, je to tak. Ptala jsem se po aréně a Jaruška mi ho doporučila. Jaruška. Kdo je Jaruška? Jaruška je recepční na baru. Je to zaměstnankyně pana Zemana. Dobře, a na základě jejího doporučení jste prostě ano, jí uvěřila a to doporučení jste jaksi předala dál. Přesně tak. Ona to myslela určitě dobře. Vy sama jste někdy využila služeb pana žalovaného? Já k němu chodím pravidelně cvičit do arény. Ale problémy s kýlama nemám, takže jeho služby jsem tak úplně nepotřebovala. Dobře, já myslím, no. Já myslím, že mi to od vás stačí. Děkuji, nemám další otázky. To. Tak, děkuji vám. Paní doktorko,
Předtím, než vám dám prostor k výslechu, paní svědkyně, buďte tak laskavá, zkuste prohovořit se svým mandantem, jinak mě dochází trpělivost. Jo. Paní doktorko, prosím, začněte s výslechem. Děkuji. Takže, paní svědkyně, na rozdíl tedy od paní žalobkyně, máte hezkou postavu. No. Nemyslím to ironicky. Děkuji. Chodíte cvičit, dobře. Máte děti? Ano, mám 3letého syna. Dobře, takže jak jste si dokázala udržet i po dítěti takovouhle postavu? Tak já nemám problém s jídlem a od malička miluju cvičení. Takže chodíte cvičit? Ano, chodím pravidelně cvičit. Když nemůžu do arény, tak chodím běhat nebo na kolo a tak. Když tedy také jste navštívila toto fit centrum, kam chodila tedy paní žalobkyně, viděla jste při práci mého mandanta? No, to jsem teda viděla, no, a ne jednou. No a jak na vás působil tedy? Já se omlouvám, já chodím do arény cvičit a ne pozorovat ostatní. Dobře, vykonává svoji práci dobře, nešidí? No, pravděpodobně nejspíš ne, protože tam má hromadu klientů. No a můžete tedy vysvětlit, proč tedy v případě tady paní žalobkyně se to úplně nepovedlo? To si nejsem úplně jistá, možná došlo k nějaký chybě v jídelníčku, protože i když jsem viděla Zit už po tréninku, tak měla mokré triko, jako kdyby vylezla ze sprchy. Nebavíme se o tréninku, to cvičila na 100%, protože jsem se jí lídal. Tady se bavíme o jídelníčku, jídelníček, není trénink. Tady tedy zmíní můj mandant ten jídelníček. Vy jste viděla výživový plán paní žalobkyně? Tak. No, ten jsem viděla, ale opravdu už jsem mu moc nerozuměla, protože, jak jsem říkala, nemám problém s jídlem, takže tohle to vůbec si nehlídám. Ale obdivovala jsem teda Zitu, že to dokáže sníst, já bych některé věci z toho jídelníčku vůbec nesnědla. To znamená to, co jste teď řekla, jste si jistá tím, že skutečně dodržovala tento jídelníček paní žalobkyně? No, doma s ní nebydlím, takže těžko říct, ale myslím si, že určitě. Myslet je něco vědět. Myslím, že to v tuhle chvíli svědecká výpověď neposunula nějakým způsobem. Toto jednání dál z mého pohledu. Děkuji, nemám další otázky. Tak děkuji vám, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Soud pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Michala Bílka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já ve vztahu s oběma účastníky jednání nejsem žádném, ale samozřejmě obě strany znám a dokonce znám i paní svědkyni. A vy jste se rozhodl přijít sám podle údajů ve spise, ano? No, je to tak. Co vás vedlo k tomu rozhodnutí vypovídat před soudem u tohoto jednání? No, je to tak. Já chodím do posilovny pravidelně, ale nemám rád moc cvičení na stroji nebo železa nebo činky. Spíš chodím jenom tak zaběhat na kardio a chodím do posilovny pana Zemana asi 3 roky. Dobře, máte pro soud nějaké informace, které by mohly objasnit celou situaci, celý spor? Myslím, že mám. Ono... má to vztah k mojí práci a abych tak pravdu řekl, ta posilovna je tak trošku drbárna. Jak to myslíte? Co tím chcete říci? No, ono, když se to tam točilo kolem Zity a Lukáše, tak se hodně probíralo, hodně se tam řešilo a trošku se uzavíraly sázky, jak to dopadne. Jo. No, možná si dokážu představit, co naznačujete, nicméně nechám to na vás, paní doktorko, abyste vedla další výslech, mě to bude stačit. Děkuji. Prosím, začněte. Takže, pane svědku, tady jste soudu sdělil, že máte cenné informace díky práci, kterou děláte. Můžete tedy soudu sdělit, kde pracujete? Ano, já pracuji jako pizzář v nedaleké pizzerii v našem městě. Aha. Jak dobře znáte tedy paní žalobkyni? Paní žalobkyni znám velice dobře. Ona je častou návštěvnicí naší restaurace a dokonce tam slavila i narozeniny. Prosím, slavila narozeniny. To znamená, ta oslava narozenin, tedy když slavila tedy paní žalobkyně u vás, ta probíhala v době, kdy chodila do fitcentra, tedy měla ten onen výživový plán, který měla dodržovat? Ne, to v té době to nebylo, bylo to někdy v lednu.
V lednu, aha. Takže pokud je známo, tak tento výživový plán, ten byl od března do května. Takže pravděpodobně asi v tomto období nedocházela tedy paní žalobkyně k vám. V tomto období ne. Tak asi na základě toho nebudu mít další otázky. Březen až květen. No, šlo o to, že ona si objednávala. My jsme ji posílali do Váškou, tu pizzu. Ajajaj. No moment, co si to tady vymýšlíš? Moment, takže paní žalobkyně si neodpustila jídlo z vaší restaurace a nechala si vozit tedy? Ano, ano, vozil jsem jí jídlo domů. Vy konkrétně jste vozil. Mohu se zeptat, jestli to bylo víckrát, nebo to bylo jednou? Bylo to čtyřikrát týdně. Čtyřikrát týdně. Vy jste tady sdělil soudu, že pracujete tedy v pizzerii, takže se tedy, má otázka je konkrétní, jaké jídlo jste tedy vozil paní žalobkyni? No, bylo to vlastně 3 maxi pizzy a ještě nějaké ty mňamky k tomu. Co to je, prosím? To je tiramisu a ostatní sladké věci, vždycky tak 3x, 4x. Aha, a jste si jistý, že zrovna konkrétně paní žalobkyně si toto jídlo nebo tyto pochutiny objednávala? Takhle, po telefonu si jistý nejsem, ale vždycky, když jsem to dovezl, tak to přebírala tady paní žalobkyně nebo paní svědkyně. Aha, no ale to je v podstatě nepřímý důkaz, protože nemůžeme říci, zda skutečně to tedy přebírala buď paní žalobkyně nebo paní svědkyně, takže toto není... To jasně to jedli. No, já jsem si je přitom vyfotografoval. Prosím? Že jsem si je přitom vyfotografoval. Vy jste si je vyfotografoval? Ano. Co to nějaký nesmysl? Máme foto? Ano, moment. Mám. A jo. Skutečně tedy, můj mandant to řekl za mě. Vy máte i fotografii zde? Ano, mám fotografii. Vážený soude, mohu krátkou cestou? Paní doktorko, prosím, krátkou cestou doručte soudu. Děkuji. Děkuji. Pane doktore. Mohu se taky podívat? Ne. Díky. Co se můžu podívat já? Co tam je na té fotce? To... Já nevím. Tak, to přece vůbec nic nedokazuje. Můžete se vrátit na místa. Nějaká. Paní doktorko, máte-li další otázky? Máte-li další otázky, tak pokračujte. Ony pici, o kterých jste hovořil, zmínila se některá z těch dam, že skutečně jsou pro ně? Ano, ještě jsem trošku vtipkoval a ptal jsem se, jestli mají tam nějakou oslavu nebo co. A oni říkali ne, že to je jenom pro ně, že ani manželovi nedají. Aha. Pojďme se vrátit k té inkriminované fotografii. Oni věděli, že je fotíte? Nejsem si jistý, jestli mě věděli, ale v podstatě já jsem, než jsem stačil odejít k autu, tak při nasedání koukám, jak se na to vrhli a jak to pořádají. Tak jsem si říkal, že by to mohla být docela dobrá reklama pro naši pizzerii, tak jsem je z auta vyfotografoval. Pak jsem to nabídl šéfovi, ale on o to neměl zájem. No, říkal, to bylo nahraný, ta fotka, to byla reklama. Se hlásí o slovo paní žalobkyně. Paní soudkyně, mohu položit doplňující otázku paní žalobkyni? Ano, prosím, postavte se. Tak. By to mohla to, co jste přiznat, slyšela ne? Teď v tuhle chvíli, paní žalobkyně, můžete se k tomu nějakým způsobem vyjádřit? Tak pojď, přiznej se, jdem domů. Pojď. Možná jsem to trošku porušila. Jak trošku? Můžete tedy s pravdou ven, jak se věci ve skutečnosti mají? Mě hrozně trápil hlady, já jsem měla strašný hlad, ježiš, tak jsem si prostě chtěla dát něco k jídlu, no to se mi dá tak špatně, že jsem se hlady. Nejedla, ježiš. Každý dvě hodiny si jedla. Každý dvě hodiny si jedla, já jsem tě trápil hlady? Jo, samozřejmě jsi nejedla celý den a pak se znaladová pizzou. A ty sám, vyzkoušej si to někdy sám, že to určitě ani nejíš. Já si to vyzkoušet sám? Tak, jenom pro tebe, Zituško, teda, jestli se tady někoho neporuším. Víš, co je tohle? Víš, co to je? Ošklivý břicho. Víte, co to je? Vidíš tady někde nějaký tuk? Já si to neprožil jsem si to, nebo si to neprožívám. Diety, kurce závodní. Zituško, trošku buď při zemi, přiznej se, jdeme všichni domů, je to vyřešený. Pane Zemane, buďte také trochu při zemi, ovládejte se, buďte tak laskav, tak to se obnažujte ve vašem fitness studiu, tady jste v soudní síni. No, já jenom, že jako tady na mě rozdělá nějakou, že tomu jako nerozumí, nebo co tady už já už ani... Pořádku, dokázal jste to, už se mnou nediskutujte, já nebudu diskutovat s vámi. Tak. V tuto chvíli se posaďte. Takže, paní doktorko, máte nějaké další otázky? Děkuji, myslím, že už v tuhle chvíli
není potřeba. Pane doktore, vy máte nějaké otázky? Ne, děkuji. Pro mě je svědek irelevantní. Chviličku, paní žalobkyně, pane svědku, děkuji vám, můžete se posadit. Tak, paní žalobkyně, nechala jsem vás stát, protože jsem potřebovala dořešit věci, které se dořešit měly. V každém případě budu žádat v tuto chvíli odpověď jasnou, stručnou, pravdivou na mé otázky. Takže porušila jste výživový plán? No asi trošku jo, až po těch třech týdnech, ale už se to nedalo vydržet. Já jsem se to snažila, ale to bylo takový blivaj, že se to nedalo jíst. Tak byla zmíněná událost, o které jste slyšela, tedy od pana svědka číslo 2, pouze jedinou takovou událostí? Bylo to jediné selhání? No tak asi jediný ne. Párkrát jsem si asi dala něco, co bych úplně neměla, něco víc kaloričtějšího teda. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Paní svědkyně, postavte se. Vy jste o celé situaci věděla? Ano, věděla. Jste si vědoma toho, že jste před soudem lhala? Já jsem chtěla Zitu jenom trošku pomoct, aby jednou nad tím vším vyhrála. Tak, paní svědkyně, vy jste se dopustila trestného činu, protože křivá výpověď spadá pod paragraf. Já vám teď nebudu říkat pod jaký, nebudu vás poučovat. Já vám pouze udělím pořádkovou pokutu za nerespektování soudu ve výši 10 000 korun. Můžete se posadit. Pane doktore, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Ne, děkuji. Děkuji. A vy, paní doktorko? Ne, nemáme. Tak děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje tedy dokazování za ukončené. V tuto chvíli dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane doktore, prosím. Vážený soude, přestože moje mandantka nedodržela důsledně dietní plán sestavený žalovaným, zastáváme názor, že žalovaný jako zkušený fitness trenér a výživový poradce mohl a měl předpokládat, že by k podobnému selhání klientky mohlo dojít a bylo v jeho vlastním zájmu, aby takovému selhání předešel. Tím, že tak neučinil, v podstatě selhal. Proto trváme na našem původním návrhu. Děkuji. Já se to musím smát. Tak děkuji, paní doktorko. Vážený soude, myslím, že jsme během tohoto jednání dostatečně prokázali, že k žádnému pochybení ze strany mého mandanta nedošlo. Naopak došlo k selhání ze strany paní žalobkyně. Na základě této skutečnosti žádáme zamítnutí žaloby v celém rozsahu. Děkuji. Děkuji, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Žaloba o náhradu škody ve výši 33 500 korun a náhradu nemajetkové újmy ve výši 100 000 korun se zamítá. Žalobkyně Zita Klímová je povinna uhradit žalovanému Lukáši Zemanovi náklady řízení ve výši 28 810 korun do 3 dnů od právní moci rozsudku k rukám právního zástupce žalovaného. Vyslechněte si krátké odůvodnění přijatého rozsudku. Můžete se k tomu posadit. Více pak tedy se dovíte v jeho písemném vyhotovení. Pane Zemane, sedněte si. Já jsem se kochal malinko jenom. To je v pořádku, kochejte se mimo to, co soudní síň a mimo toto odůvodnění. Tak, soud zamítl žalobu v rozsahu náhrady škody ve výši 33 500 korun z toho důvodu, že trenér vypracoval žalobkyni výživový plán a vykonal všechny tréninky. Žalovaný tak řádně dodal vše, co si žalobkyně tedy objednala. V části týkající se nemajetkové újmy ve výši 100 000 korun soud žalobě nevyhověl z důvodu, že mezi jednáním žalovaného jako trenéra a skutečností, že žalobkyně přibrala na váze a nebyla přijata do zaměstnání, nespatřoval příčinou souvislost a žalovaný jako trenér neporušil žádnou tedy ze svých smluvních či jiných povinností. Vzhledem k tomu, že žalovaný byl ve věci plně úspěšný, náleží mu náhrada nákladu řízení. Tak, děkuji vám. Soud skončil, můžete odejít. Lukáš Zeman odešel od soudu se vstyčenou hlavou, na rozdíl od Zity Klímové. Jediným výsledkem její snahy zhubnout byla redukce vlastní peněženky. Nic jiného si ale nezasloužila. Ona sama se cítí velmi ublížená a není ochotná si přiznat žádnou chybu.
V tom umí být velmi vytrvalá a tvrdohlavá. Škoda, že tuto svou vlastnost nevyužívá ve svůj prospěch. V Lukášově fitku se výsledek jednání probíral ze všech stran a dokonce přivedl i nové zájemce o Lukášovy služby. Snad budou poctivější než Zita.